It's all about the challenges. It's a brand new game and a brand new world. New rivals as you fight for survival. Nothing can stop you, Diamond and Pearl. Pokemon. It's all about the battle. You gotta play smart. You gotta move faster. Behind every win, there's a chance to begin again. You gotta take it all if you wanna be a master. Pokemon, Pokemon. It's time for adventure, Diamond and Pearl. We can change the world. Pokemon, Pokemon, Pokemon. It's all about the challenges. It's a brand new game and a brand new world. New rivals as you fight for survival. Nothing can stop you, Diamond and Pearl. Pokemon. It's all about the battle. You gotta play smart. You gotta move faster. Behind every win, there's a chance to begin again. You gotta take it all if you wanna be a master. Pokemon, Pokemon. It's time for adventure, Diamond and Pearl. We can change the world. Pokemon. Zdravím vás a vítejte u dalšího dílu Pokémon Platinum. Tak dnes v minulém díle jsme došli do Floaroma Town. Přesně tak. Tak jdeme se podívat, co je tu zajímavého kromě těch kytek. Co tu píšou? Něco s výzkumem. No, všiml jsem si, že je tu mnoho květin. Vidím, že i nějaký obchůdek tam mají. Ale galakťáci tady zase něco prováděli, takže se něco stalo, ale nezajímá mě, co, to není moje věc. Já snad jsem proto, abych vyhrál ligu oblasti Sinnoh. Co to tam je, to je... Zase jsem zapomněl, jak se to ovládá, tak mě omluvte, že nějak chvilku trvá, než s těma lidma začnu mluvit. Je to Clefairy. A nějaká Olka. Si myslí, že je to divné. Ale nečetl jsem si, co je divné, protože mě opravdu její názor nezajímá. Matt. Zajímavě. Tak, tady jsou ti zelenohlavci. Tak asi o nich mluvil ten chlapík ve městě. Dobře, tak já půjdu, vám nebudu bránit v tom, abyste zničili oblast Sinnoh, ale radši počkejte, až polizaš, to nebudu já. Bude to lepší pro všechny, hlavně pro mě. Berry. No, já jsem trošku čorka, že tu kradu berry, co? Nemůžu. Tak čorka nejsem, bohužel. Ať jsem si to přál. Tak, rychle dovnitř. Berry si kupovat nebudeme, jenom pokysáme s lidmi, jestli mi náhodou něco nedají. Dostal jsem Pechaberry, což to se mi zdá meruňkové berry nebo broskvové. Snad se nemýlím, možná pomerančné, to je orange vlastně. A dostal jsem Spraydák, což je asi Sprayna. Psyducky jednoho mám, takže podívám se, jestli tam ještě jsou. Ale myslím, že jo. A jo, počkat, jo, jsou tam. Tak, já budu pokračovat v cestě. Abych pravdu řekl, tak už si nepamatuju, co je dál, já už si kromě začátku Platinumu prakticky nic nepamatuju.
jsem to docela dávno hrál. Jsme na Routed 205. Ještě se musím podívat, co mám za vůbec side, by měl jít. Side by měl jít první. Tady jsou mi na nic, nechám je tu. Ano, všimla si mě. Až je tady, kde jsou mlýny. Neboli větrné elektrárny, tak jsem to chtěl říct. Dostal jsem potion. Super. Ty mě pustíš dovnitř, je ti to jasný. A máme battle s Team Galactic. Můj side je určitě takový prdel, pokud nebudou mít někoho s elektrickým typem. Doufám, že budou mít Chinxe, ale podle mě ne. Mají Glemňaua. Level 13, no to bude trošku problém. Použiju Watergun. Tak zase, že je můj Watergun účinnější. Yes. A ještě, že použil ten Growl. A zase mi snížil útok, no. Ježiš. Netrafil se hypnozou, což je fakt štěstí, jinak už by bylo po Sajdakovi. Asi jsem mohl koupit nějaké potiony, když to tak vidím. Porazil jsem Galakťáka, jo! Tak, ještě se podívám. Jen se směj. Stejně vyhraju, takže já se chci podívat, jestli mám teda nějaké ty potiony nebo ne. Máme 2 potiony, no. Proč to furt vypíná? No, zna. Přesně na moje HPčka. A teď rychle dovnitř. No to je zavřené, zamčené. Tak to jim nedaruju, prevítu mizerným. Pokračujeme v cestě. Tak si je pěkně obejdu. Ují. Tak ne. Já chci do Eterna Forestu a vy mě nechcete pustit. Si mi řekneš ty to samé. Jo, aha, dobrý, no. Takže po druhé kecám to samé. Ale to nikomu přece nevadí. No jo, takže kam teďka? Teď se zkusíme vrátit do města. Při cestě si rovnou koupíme nějaké potiony. Tam je domek, ve kterém jsem nebyl, tak tam se podívám ještě. No.
bude stačit. 8. A jsme zase na Schwarz. No ne, máme zhruba polovinu toho, co jsme měli. Ale už jsem měl určitě víc. Dobrý. Už jsem myslel, že se to nějak seklo. Štěstí ne. Tak první nám nic nedala. Tak podíváme se do toho domku, co tam teda je. No, všichni Pokémoni mají rádi med. Už tam nejsou, jdeme do Eterna Forest. No tak do Flower Meadow. Tak jsem se spletl. Všiml si mě. Teď to je můj konec. Tak jako když si mě všimli tým Aqua a tým Magma. Nebo rakeťáci v Kantu. To bude battle na ostří nože. Stanky! Lej Cajdaku. Použij zase vodní dělo. A rychle ho zničí, než se nabije. Mohlo by mu to obrat tak půlku HP. Ale asi neubere. No tak určitě neubere. Ano, mi se snižuje defenzi, to se mi vůbec nelíbí. Jestli mi dá OHKO, tak se zblázním. Zkusím, kolik ubírá Scratch. Ještě jsem netrefil s tím. No tak to už vůbec. Takže Watergun. Nesnižuji mi pořád tu defense, protože mě pak trefíš a já na tom budu velmi špatně. To by si přeci nechtěl, Stanky. Skoro level. A to jsem porazil prvního, protože jste mi nedali rovnou oba. Ještě mu řekněte, že ten z druhý zdrhne. Jsi další, no už jsem se lekl, že už utečeš. Dívejte se, co s váma dělá Psyduck. Není to ostuda, Zubet. Tak ten půjde celkem lehce dolů, si myslím. Watergun. Jak říkám, Zubatovy útoky na začátku hry jsou velmi slabé. Ne, Supersonic. Nechci Supersonic. Což je jeden z mála útoků, který je fakt jako k něčemu teda. Když se z toho nevymaním jako já. Nepoužiju Scratch a není dole. Dá mi to vůbec level? Jo, mám level 13. Zubet proti Zubet? To ne, to by bylo na dlouho. Takže další Watergun. A zapomněl jsem pod konfúzí. Jen si mě obírej o životy, ty šmejde. Ano, tak Psyducku. Že ty to nezdáš. Já ti věřím. Ne, Psyducku. Když až si kyně používej, ten je ti... No 5 kritický, no to se výborně daří. Psyduck se konečně dostal z konfúze. Snad použije ještě jeden Leech Life. Jinak je po mně. Ne, Astonish ne.
2 životy. Tak teďka to bude fakt napínavý. Dostanu ho watergunem. Jestli ne, tak je po mně. Ne. Ha, super Sonic. Tak, to bude fakt, to je fakt zápas. Jemu zbyl tak 1 HP, mě 2 a jsem pod Super Sonicem, tak teď se rozhodne. Psyduck použil Scratch. Takže Psyduckovi zbyly 2 životy a přesto porazil Zubeta. Dostal jsem 440 peněz. A je tu papa. A dostal jsem klíče od větrné elektrárny. Půjdu se tam vyexpit a porazit taky pár galakťáků. Jasně. Já vím, že mi musíš děkovat, jinak by si to nepřežil. A dostal jsem med. Co je tady dál? Kam až to pokračuje? Co je tady? Není to ten... Asi ne. No, půjdu si vléčit Pokémony, zvláště Psyducka. Spíš jenom, no vlastně já mám super potion, takže... Tak, a do hry jde Zubet. Tam nic není. Není. Tak. Pomalu se budu loučit. Ještě dojdu kvůli Windworks. To děcko už tu není a je tu. Možná mi taky něco dá. Jo, tak to nebyl. Jo, tak její otec byl v té elektrárně. Tak to jo. Tady na tomto místě se nacházejí Weaslové. Co si pamatuju, a nějaký Shinxové a tak dále. A použiju klíče. A dostal jsem se dovnitř, snad hned tam mi nikdo nevybav, nebo to chci končit. No nic, každopádně radši utekl, což je pro mě dobře, nebudu zbytečně zdržovat a rozloučím se s vámi, takže se uvidíme opět u dalšího dílu Pokémon Platinum, kde se podíváme do té větrné elektrárny a půjdeme asi dál do Eterna Forest. Takže se mějte zatím zdar.